uškrtil. Ty s tím musíš začít něco dělat. Změnila ses. No ty taky. Čau, co děláš? Vrátíš se k němu a blbě to dopadlo. Takhle to nemůžeš dělat. Všetko musí přes právníka. Přestaňte za mě dělat monstrum. To se nám bude hodit, tahle situace. Máte nějaké zdravotní potíže? Ne, mám blbou ženu. Odejít to chce sílu. Zůstat odvahu. Moje pravda. Premiéra filmu v neděli večer na Jedničce.